Můžete vidět, že jsme teď v Chorvatsku. No, vy to asi nevíte. No nic. Koukněte se, jak je tady pěkný. Hezký je. Koukněte se, jo. Ty kameny, jak jsou. Vole, koukejte, jo. Vy to asi nevidíte, protože můj mobil je už docela starý, jo. Ale koukněte. Je to krása. Pojďte, vydáme se spolu na výpravu. Jdeme. Daj svůj droj. Sudí. Jdeme. Ale je to jakoby moje první video. Pokud z toho teda nebude short. Já vidím, jak ten telefon mi spadne do té vody. Jdeme. Počkej, já natáčím. Promiň. Takže. Hodím držku, Niky. Já jsem jí mám hodil. Šipku hodím. Do tady toho hodím šipku. No, dobrý. Jdeme, pojď. Haťa, paťa, bumbás. Máte rádi taky tady tu písničku? I když to není písnička, tak jsem si ji vymyslel, nevadí. Pojďte. Tak. Teď to je jen sejít, no. To já se obejdu. Tady to jsem vyšel. Jsem král. Jsem král, vám říkám, počkej, tudy můžu. Možno tudy? Tak? Ano. No, dobrý. Tak, jo. Já jsem mírně ztracen. Ne jako úplně ztracen, ale... No. Dobrý. Jau. Blbý kotník. Takže to je vše a nazdar. Nebo ještě chvilku. Ještě chviličku. Budu to natáčet. Ať mám krásné vzpomínky. No jo. To je celý chor. Cáka. Ty vole, počkej. Jdeme se zase projít. Tak jdeme. Jo, tady je šnek. Nevím, jestli to vidíte. Jo, šnečík. Tak. Haťa bum bác. A tam bych šel. Vidíte tam? Ty vole, tak jdeme, au. Joj. No dobrý. Tady je špinavá voda, to vás určitě nezajímá, ale... Ale jsme tady. No dobrý, jdeme ještě, pokysíme se tam. Hala, koukněte, ti šnekuse tady. Vy to nevidíte, veď. Ty vole, už bych si měl koupit nějakou kvalitní kameru. No, dál už nepůjdu. Otáčím se a jdeme do prdele. Nebo ještě tady zařvu. Do prdele. Praha. Co to zpívá, vole? Chorvatsko. Je prostě... No ne, měl se srandu. Ale Chorvatsko je dobrý. Doporučuji. Čau.